na co jde, mohli bychom se tady dobili v těch hírách. Jdem tady? No. Pěkný kolej, ještě na to. Já bych měl tady něco znovu, já bych měl pokud. Na co? Proč? Že potáč. Takového nepotáčí. Co jsi říkal za mý? Že jsi mohla zkusit násobit. To teď ne, to... To stačí. Já nechci jít, rychle, abyste se nedomlátili. Měl jsem to pod tím krajem, abych jel povrcho, to nebylo tak daleko za rozjetý krim. A já jsem spadl důle do těch kulej. Mně to zostalo se jít na bar. Vyjel to nakonec? Asi jo, když přijel dolů. No, sám měl zpomoc. Kde to jeden tady? Co? Kde to jeden tady má? Yeah.
rychle chápeš. To nebude, myslím, protáhnout, že? Za stvořeně. Tak. Máme všechno? Máme.